Já vás všechny zdravím a toto krátké video natáčím z toho důvodu, že jsem si vlastně před chvilkou uvědomil jednu úžasnou věc a zároveň věc, která žádného člověka, který má srdce, nemůže nechat chladným. Víte, teď jsme s manželkou sledovali akorát počasí, sledovali jsme meteoradar, jak se vyvíjí situace, protože ve zprávách bylo to, co teď zrovna procházelo Českou republikou a mířilo i na Slovensko, tak obrovské bouře, supercely, údajně podle zpráv padaly někde na Moravě i kroupy, které byly velikosti jablek. Nevím, co na tom pravdy, to jsme zaslechli ve zprávách. Takže jsme sledovali i meteoradar. A musím vám říct, že už dlouhou dobu pozoruju jednu věc. Není to žádné chlubení se, je to spíš, že chci vzdat slávu našemu Bohu, slávu Bohu Stvořiteli, slávu našemu Pánovi Ježíši Kristu. Už dlouhou dobu pozoruju, že i když bývá zlé počasí, tak tam, kde bydlíme my, tak teď momentálně jsme odcestovaní, ale tam, kde bydlíme, tam prostě ty bouře jakoby se vyhýbají tomu místu, že jdou ze všech stran, z jedné strany, z druhé strany, ale vždycky se vyhnou tomu místu, kde jsme my. Jako kdyby nás Bůh chránil, ochraňoval. A tak to taky je. Já tomu pevně věřím, že je to prostě Boží ochrana ruka nade mnou a nad mým domovem, nad mou domácností. A prostě uvědomuji si to, jak nás Pán Ježíš chrání prostě jako rodinu i od tady těch přírodních katastrof. A v souvislosti s tím, jak jsme sledovali ten meteoradár a to zpravodajství, tak jsem si vzpomněl na jednu takovou hodně starou vzpomínku, když mi bylo asi 7 nebo 8 roků, tak nějak, kolem 8 let, tak měl jsem velice dobrého kamaráda, přítele a byli jsme spolu venku a stejně staří jsme byli a napadl nás, nebo mě napadl takový jeden kluk, takový zlý kluk, takový cigán, takový dvakrát tak si takový tlustý, takový dvakrát tak silnější než já, ale zhruba stejně starý, hej, nebo možná o rok starší. Takový jako dvakrát mohutnější než já, že byl fakt mohutný prostě, o hlavu vyšší a takový ranář prostě a takový jako drsný, zlý prostě a chtěl mě na mě zbít, bezdůvodně mě chtěl zmlátit. Takže chtěl mě zmlátit úplně bezdůvodně, ale ten můj kamarád, ten můj nejlepší kamarád tehdy a platí to dodnes, tak se mě zastal a vlastně vrhl se na něho. Prostě jakoby zastal se mě, že šel do toho souboje místo mě. A samozřejmě ten můj kamarád byl výrazně menší a chudší prostě oproti tomu nepříteli. Takže prostě, když mě začal bránit a pustili se do té bitky, respektive ten, co nás napadl, tak ho začal mlátit, tak ten můj kamarád samozřejmě se bránil, všechno, bil se statečně, velice statečně, ale bohužel prostě šel do toho s tím, že vlastně namísto mě schytal všechny ty rány. Ten nepřítel, ten tlustý Rom, ho prostě mlátil hlava nehlava, prostě bouchal do něho, mlátil ho šíleně. Paradox teda na tom bylo to, že ten můj dobrý kamarád, nejlepší přítel, byl vlastně taky Rom, jo. Ale prostě byli jsme od malička v podstatě nejlepší přátelé, takže on se prostě za mě postavil a schytal všechny ty rány a všechny ty údery na místo mě. A statečně to snášel a bojoval. No a já vždycky, když si na to vzpomenu, tak si uvědomím jednu věc. A to vám vlastně chci dneska tady říct. Že Pán Ježíš Kristus, Boží syn, vlastně Bůh sám se stal člověkem a přišel na tuto zem jako jeden z nás, jako člověk. A on prostě, když šel na kříž, tak on vlastně za nás schytal všechny ty rány bičem, když ho bičovali, všechny ty
kopnutí a pohlavkování a urážky, všechno to bičování, tu strašnou bolest. On to všechno jakoby schytal za nás. On nás přikryl, a aby my jsme to nemuseli schytat, veškerý ten trest, i ten boží hněv, i tu nespravedlnost. Všechno to zlo, všechno to ublížení od toho zlého, všechny ty rány pěstma, všechny ty rány bičem, všechny ty údery od zlého, když to tak řeknu, veškeré ty údery, i to ukřižování, on to všechno schytal za nás, protože se postavil před nás jako štít a všechno to Pán Ježíš Kristus schytal za nás. Vlastním tělem se za nás postavil. Postavil se jako náš štít. A všechno to schytal on. Jako když prší a rozevřete deštník, tak všechny ty rány toho deště schytá ten deštník, tak Pán Ježíš se postavil před nás a snesl a nesl vlastně všechny ty rány od toho zlého, všechny ty údery. Wow. Pán Ježíš byl ukřižovaný za naše hříchy, za naše přestoupení, za naše provinění. A na tom kříži nesl naše bolesti, naše nemoci. A prostě všechny ty rány, které schytal, tak schytal namísto nás. A ten trest, který nesl, to byl náš trest pro náš pokoj. A toto, když si uvědomím, co Pán Ježíš pro nás udělal, já si to uvědomuji hodně jakoby i díky tomu, co pro mě udělal ten můj kamarád, tak si uvědomuji, jaké to je, že na Pána Ježíše plivali, byli ho do obličeje, pak ho mrskali šíleným způsobem, prostě trpěl, byl mučený pro naše přestoupení, pro naše dobro, pro náš pokoj. On se za nás postavil a za nás byl ukřižovaný a za nás také zemřel. Ale byl vzkříšený třetího dne a může vstoupit do našich životů. Kniha Izajáš v Biblii říká, že on to snášel pro náš pokoj, že jeho ranami jsme byli uzdraveni, že v jeho ranách máme uzdravení. Takže chci ti říct, drahý příteli, že Pán Ježíš Kristus je jedinou cestou záchrany. On je jediná záchrana pro tvůj život, tento fyzický, ale nejenom tento fyzický, že tě zachrání ze všech problémů, ze všech těžkostí. Ano, on změní tvůj život. Ale to není jenom o tom, protože to by bylo málo. Ale Pán Ježíš Kristus je pro nás záchranou na věčnost, pro věčný život. Že díky jeho oběti na kříži máme věčný život. Amen.